lidi, tady to bych a dneska si zahrajeme Geometry Dash. Nedali jste 10 lajků na tamto, takže pokračujeme v sérii. Tak. Já tady mám už nového panáčka. Jo. Reklama. Ach jo. Konečně. Jo. Co se stalo? Stovku. Díky. Tak. My jdeme na to, já už jsem tady teda. Tak jdeme. Tak. A furt platí, jestli na tamtom videu teda bude 10 lajků, tak bude nová série. Jo. Nejde. Já nic. Tak, 5. pokus už. To si děláš srandu. Jdem. Tak, už jsme dále. Ale i tak jsem se tady už dostal. Počkat, tam se na... A jestli se vám video bude líbit, tak dejte like. Jestli o mě nemáte odběr, tak můžete mi dát. A byl bych moc rád, že mám teprve 5 odběratelů. Teda myslím. Nejsem teda slavnej vůbec. Takže byl bych rád, kdyby to třeba to nasdíleli. A tak. Já se spíš soustředím do toho povídání a ne do té hry. A jde mi to dost třeba, i když se nesoustředím. To... Jdeme zkusit. Pojď. Tak pojď. Ale no. Pojď. O, pojď. Ale no. Když jsem byl dále. Pojď. Čtvrtý pokus. 5. Ne, tam byl křížek.
Ach, já prostě to nejde. Já dám jiné geometry dash. Bude to geometry dash a jiné. Dáme to normální. A jestli tady tam video bude, tak abyste to dali, tak 5 lajků, tak natočím to červené, jak tam bylo. Jestli jste to viděli. A já jdu na 3. level. Mám zeleného panáčka, takže on nejde moc vidět, ale to jsem si udělal schválně. Tak. Pojď. Jdeme to. Ajajaj. To je hrozné. A co je... Já vlastně napsala. Co soustředím do hry, tak potom říkám blbosti úplně. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Dáme to. To chci dát. Oh, ne. Já byl u konce. A možná si říkáte, co je to. Vlastně to jsem vám už říkal. Nemám video. Tak jdeme znovu. Ach jo. Pojď na to zlato. Já jsem teprve ve 3/4. Ach jo. Dneska jsem chtěla natočit dříve video, ale nebyl čas, takže jsem nemohl. Ale a dnes a potom se udělal prostor a udělal to. Jo. To je za blbost. Jdeme poslední pokus. Pojď do toho hezky se mnou a neboj se mě. Pojď. No. Takže já se s váma loučím a